Dobrý den, vy jste skvěle bodoval v hodu dvoubřitou sekerou. No, povedlo se mi to. Tak je vidět, že umíte s nářadím a se sekerou, je to tak? Není, ale pan kolega mi poradil, že když hraju tenis, že by si mi to mohlo povést. No, takže český kutila sportovec je prostě šikovnej. Myslím si to taky, no. Co říkáte tomu, že Hornbach už slaví 15 let, toto letí? Letí to a já hlavně jsem spokojený, já cokoliv potřebuju, tak tady se ženu. A s vámi souhlasím, mě nejvíc nadchlo třeba, že se prodávají kusový hřebíky a šrouby a že to není balený po já nevím kolika kusek, že si můžu koupit kolik potřebuji. Souhlasím s váma, když si to bylo kilo, zbytek zreznul, pár se jich použilo a vyhodilo se to. Teď si koupím tolik, kolik potřebuji. Máte už nakoupeno na Vánoce? Nemám. Tak máte jedinečnou šanci, přeju vám hezký den s Hornbachem. I vám, mějte si pěkně, naschledanou. Tak já vám gratuluju, tady máte cenu od Hornbachu, takový pěkný skládací metr a tušku. Je vidět, že vy umíte dělat rukava, jste se trafil? Trafil jsem se, ale není to moja pozice, jako já jednu ruku hádžem, jako hádal jsem tom havtku, když jsem mal 6 rokov, jako a to jako, že toto je úplně něco jiné dvoma rukama. Umím robiť jako dvoma rukama jako takto, ale tesarčinu a také věci. Děkuji. A co děláte? Co tu dneska nakupujete? No dneska jsem nakupoval hoble a tak různě jako v Hornbachu, co potřebujeme na stavbu. Tak ať se daří a na viděnou v Hornbachu. Děkuji pěkně, takisto. Krásný skládací metr na karabince. Vy jste asi dozajista nikdy neházel dvoubřitou sekerou? Jenom jednoubřitou. Dvoubřitou ne. Jak často chodíte do Hornbachu? Jednou měsíčně, když něco potřebuju. A tady vidím, že už vychováváte dalšího kutila malého. No určitě. Nejradši má kladívko, dělá bum bum. Správně. Tak vám přeju vaše hoši, ať se vám daří s tím kladívkem. Hezký den a hezký advent. Děkujeme. Patrně nikdy neházel dvoubřitou sekerou. Ne, to ne, to jsem neházel. Jak se vám líbí tahle budka? To je opravdu, ta vydrží minimálně 5 let, máme to vyzkoušet. Budka je krásná, já si sám děláme budky s dětma na zahradu a tahle je mnohem hezčí, musím říct, než to, co děláme my z prkínek tedy. Tak to je takový skandinávský recept Jirky Vorlíčka. Co jste nakoupil nebo nakoupíte v Hornbachu? Já tady nakupuju pořád, až mám zahradu a rodinný domek, takže pořád co opravovat a pořád co stavět, takže tady nakupuju pravidelně. Tak ať se daří a přejeme hezký adventní čas. Ještě jednou díky, nashledanou.
hory, tak se vyhrává hlavou. Přemýšlej u toho a myslí si teď, že to chceš jako přehodit, jo? Jako kdybys to chtěl přehodit. Lásky! Tak to bylo skvělé. Když poslechneš starší, včetně rodičů, tak se ti podaří v životě hodit.